Vítejte v C. Bechstein Piano Centru Praha. Piano Centrum se nachází v samotném centru Prahy na adrese Kateřinská 40, Praha 2, zhruba 150 metrů od stanice metra IP Pavlova. Jedná se o jeden z největších prodejních prostorů v České republice, kde naleznete více než 30 vystavených akustických pianin a klavírů značek C. Bechstein, W. Hoffmann a Zimmermann. Díky našim jedinečným nabídkám pronájmu všech nových pianin a klavírů a výhodám virtuální komunikace si rychle splníte váš sen mít doma vlastní nástroj. Dovolte nám, abychom vám kompetentně poradili a zodpověděli všechny vaše otázky z pohodlí vašeho domova. Kromě telefonu a e-mailu vám můžeme poskytnout hudební i obrazové ukázky z našeho pianocentra prostřednictvím Skypeu nebo aplikace FaceTime. C. Bechstein Piano Centrum Praha. To správné místo pro pořízení vašeho nového hudebního nástroje.